Takže ahojky, dnešní knížka se jmenuje Z hlubin pravěku, napsal Josef Augusta a ilustroval Zdeněk Burián. Je tam několik barevných ilustrací a víc samozřejmě potom černobílejch. Tato knížka stejně jako další od Josefa Augusty a stejně tak jako knížky od Eduarda Štorcha navazují vždy na nějaký archeologický nález a zpětně k tomu vytváří příběh, jak k tomu asi tak mohlo dojít. První kapitola, nebo první povídka se jmenuje Z hlubin pravěku a seznamuje nás s obdobím těsně před křídou, nebo s křídovým obdobím zhruba na začátkem, kdy už po světě pobíhají dinosauři. A jsou tady už také první ptáci. Jsou to ptáci, kteří se jmenují archeopteryxové, to určitě každý, kdo se trošku zajímá o pravěk, tak ví. Jsou tady také velcí brouci, hmyz, vášky, škvoři a tak dále. A je tady také další létající ještěr pterodaktyl. No tady ta povídka je taková, v podstatě samozřejmě o zvířatech se dá psát velice těžko, pokud jim nechcete dávat nějaká jména, je to jenom takový nastínění té doby. Takže dva archeopteryxové a jeden malý ještěr, všichni se samozřejmě v té době snaží najít potravu, jako teďka dravci také se snaží najít potravu a při svém konání se pohybují zemí pravěku, je tady popisováno, jak vypadá rostlinstvo zhruba, přesličky a tak dále. A končí to neblaze, končí to vichřicí, která přijde, a protože archeopteryxové byli velcí asi zhruba jako holuby a ten ještěr, o kterým tady pojednává, byl taky malej, tak v podstatě ta větrná smršť je všechny zahubí. A toho archeopteryxe jednoho, kterého vrhne až do vlastně do, jak bych to řekl, do mělčiny jezera, tak je potom vidět, jak vítr tam na něj nahání bahno. A to je vlastně potom archeologický nález, který se uskuteční, kdy vlastně to zvíře zůstane kompletně celé, je zasypáno něčím, pískem, hlínou nebo popílkem z výbuchu sopky. No všechno to tam vlastně skamení a potom se to najde jako otisk v tom kameni a archeologové potom mohou se pokusit sestavit nějakou rekonstrukci toho zvířete, jak asi vypadalo. Takže tady to vlastně je základem toho je nález skamenělého archeopteryxe. Jinak je tady dost popsáno latinských názvů a názvů těch dinosaurů, které se vžily a používaly v době, kdy Josef Augusta psal. Ty názvy samozřejmě zůstaly až do teďka, takže není problém si vyhledat, o čem zrovna píše, když je tam nějaký latinský název. Takže ta první povídka Z hlubin pravěku. Takže druhá kapitola se jmenuje Údolí draků a seznamuje nás s životem Gorgosaura, což byl vlastně masožravý dravec, ještěr, když bych to připodobnil, tak typu Tyrannosaura rexe, ale trošku jinak stavěný. A ta povídka nás seznamuje s jeho poutí a s jeho bojem o získání potravy, s jeho vítězstvími, s jeho prohrami, kdy se utkává s různými bíložravými ještěry, kteří ovšem mají na obranu svého života různé ostny na ocasech, mají ostny na nosech, jako nosorožci, mají ostny za hlavou, něco jako triceratops. A opět tam máme latinská jména a celý vlastně ten děj je skutečně jenom o tom Gorgosaurovi a o tom jeho boji o přežití, o těch jeho lovech a o úspěších a neúspěších. Je tam také popisována příroda samozřejmě té doby, jezírka, bujná vegetace, na níž se pasou právě ti bíložravci a on buď ze zálohy, nebo rychlým útokem se snaží ulovit něco k jídlu. Takže tohle je druhá povídka. Takže další povídka Jezírko zkázy. Hlavní hrdinkou je jakási
Scaritia, nevím, jak se to přesně čte. Je to něco na způsob současného hrocha nebo něco podobného. A ona vlastně bloudí takovou sopečnou oblastí a hledá zdroj vody. Nakonec najde jezírko, ovšem už její kolegyně, která tam přišla předtím, tak když se napila, tak v podstatě záhy padla do toho jezírka, stejně tak naše hlavní hrdinka, a utopili se. Děj se potom láme a dostáváme se do současnosti, kdy archeologové nacházejí v takové sopečné oblasti právě pod hlínou a pod sopečným nánosem kosti tohoto zvířete. No a jeden z těch archeologů vysvětluje zbytku týmu, že se jedná o sopečné jezírko, nebo jednalo, kam jakoby za napajedlem přišly zvířata, a když se naklonili, tak se vlastně dostali do výparů sopečných a do uhlovodíků, oxidu uhličitého, a tím pádem ztratili vědomí a padli vlastně do toho jezírka a tam se utopili. Takové případy jsou v jeskyních, dokonce jakási psí jeskyně se jmenovala, kam průvodci kdysi dávno vždycky umístili před turistama psa, a ten vlastně, protože byl níž u země, kde se právě drží ten plyn, tak omdlel, oni ho vynesli ven, nechali ho zase vlastně obživnout a byla to taková poměrně brutální turistická atrakce. Ta jeskyně se jmenovala psí jeskyně. Takže vlastně tady už jsme se přenesli právě na základě toho archeologického nálezu, který proběhl v současné nebo v nedávné době, tak jsme se díky tomu přenesli do příběhu toho zvířete v tom pravěku, jak asi to mohlo všechno být. Takže další dvě povídky jsou takový o náhodách a o ubírání se osudu cestama, který si člověk ani zvíře neplánovali. Jedna se jmenuje Souboj o blud a je to o boji vlastně předchůdců slonů a mamutů, kteří se nějak samozřejmě jmenovali. Já teď si tak rychle nespomenu na to, jak se jmenovali, ale možná to najdu. Moeritherium. No a mládě toho Moeritheria bylo napadeno velkým hadem a bylo v podstatě požíráno, ovšem ve stejný okamžik se nahoře na svahu začaly potýkat dvě velká zvířata, která se jmenovalo Arsinoiterium, a to byly vlastně předchůdci nosorožců, oni měli dva rohy vedle sebe na nose, dá se říct, a poměrně to byla nebezpečná zbraň. No a jak se potýkali na svahu, tak dolů ten jeden nosorožec spadl a vlastně toho hada, který požíral to mládě, tak ten nosorožec zabil. Takže to byla ta náhoda, že byl v nesprávnou dobu na nesprávném místě ten had. Tam není celkem co moc dál vyprávět, pouze právě tady ta povídka pojednává o této náhodě. No a další povídka, která se jmenuje Opeřený obr, tak pojednává o mém oblíbeném ptáku, což byl předchůdce současných jeřábů a jmenoval se Pororakos. Byl to 3 metry vysoký obrovský pták s kratučkými křídly, který nelítal, ale byl to dravec, měl obrovský pevný zobák, a ta knížka celá směřuje vlastně od toho nejstaršího objeveného období až do období člověka. A tady to už jsme vlastně v období, kdy už začínají na planetě převažovat savci a dravci typu šelem. A tady jedna ta šelma, sice je to ještě vačnatec, tak loví. A loví takové předchůdce králíků. A nakonec v dalším pokračování se dostaneme s touto šelmou i na nějakou pláň, kde ta šelma se pokouší ulovit mládě takového prakopitníka, a ten už je vlastně tou šelmou, dá se říct, hypnotizován, už to vypadá, že bude uloven ten prakopitník, respektive jeho mládě, ovšem najednou z ničeho nic se do scény vřítí ten Pororakos. Ta šelma, byly tam dokonce dvě, byla tam samice i samec a mláďata, tak veme do zaječích. Na rozdíl od toho prakopitníka vůbec neřeší své mláďata, ten prakopitník se pokoušel proti té šelmě své mládě bránit,
Ovšem tady ty dvě šelmy v okamžiku, kdy vidí to prorakose, tak vemu, dá se říct, do zaječích, mláděta nechají za sebou, no a ten prorakos vlastně dvě ty mláděta zabije a pozře. A ten prakopitník má v ten okamžik šanci i se svým mládětem vyklidit scénu, uprchnout. A je to další povídka, která nám ukazuje na to, jak je ten osud nakloněn různě a jak je špatné být v nesprávnou chvíli na nesprávném místě. A že i situace, která je, dá se říct, kritická, se může v mžiku obrátit ve váš prospěch a všechno může dobře dopadnout. Takže další povídka se jmenuje Zrádná stezka a pojednává o zvířeti, které se jmenovalo Amfition. Bylo to něco mezi vlkem a medvědem, byl to vlastně dravec a povídka pojednává o jednom jeho dni, kdy musí ulovit nějakého živočicha, aby nasytil svoji družku a svoje tři štěňata. Je to vlastně takovej moc neakční dravec, protože je takovej zavalitej, to má tu medvědovitou část a tu vlčí část má v tom, že zase tak jako ten obrovský medvěd nevypadá, je spíš tak jako veliký vlk. No, on se stále pokouší něco ulovit, nakonec se mu to podaří a přináší své družce a těm štěňatům jídlo. Ale jedna zajímavost tam byla, a to sice ta, že on na své cestě samozřejmě vybásněné nalezl mrtvolu pramloka. No a ta mu nechutnala, ale to opomeneme. Ale tato skamenělina vyvolala v nějakém roce 1700 něco velikou senzaci, protože vědec, který ji našel, tak ji označil za skamenělinu dítěte, které pamatuje potopu světa. Takže určitou dobu se toto tradovalo. Byla to vlastně i taková podpora biblického příběhu o potopě světa. No potom ovšem samozřejmě došlo k přehodnocení toho nálezu a zjistilo se, že vlastně se jedná o takovéto pravěké zvíře. A dokonce ještě jedna zajímavost, že dřív než byl skutečný mlok lokalizován a popsán, tak byl popsán tento pravěký skamenělý. Takže to je zajímavost této povídky. Další povídka se jmenuje Kamenný hrob a pojednává o zvířeti, které se jmenovalo Notrotérium a byl to takový velký, chlupatý, lenochodo, něco. Byl to samozřejmě bíložravec. No a jeho příběh je smutný. On vlastně, setkáváme se s ním, když se ráno probudí a povídka končí v okamžiku, kdy je napaden Smilodonem, což byl šavlozubý tygr. No ale náš hrdina se pokouší z posledních sil ještě zachránit a trochu couvne, no a zřítí se zároveň s kamennou lavinou dolů do takové propasti a tam v podstatě potom umírá. Smrt, jak tam popisuje pisatel, spisovatel, byla lepší než v zubech toho Smilodona, přesto ta smrt asi nebyla nic příjemného. Jinak už jsme se posunuli od těch úplně pravěkých zvířat a dostáváme se do fáze, kdy se na planetě už vyskytují mastodonti, což jsou předchůdci slonů, vyskytují se zde právě ty smilodoni, což jsou ty šavlozubí tygři, vyskytují se zde už kachny, husy, vyskytují se zde vlastně takový předchůdci antilop a podobně, takže už se blížíme opravdu hodně k výskytu člověka na planetě Zemi. Opustili jsme už dinosaury, opustili jsme draky a dostali jsme se do těch menších rozměrů těch zvířat a do těch zvířat, která už teoreticky se míjela na planetě s člověkem v jednom období. Takže už jsme u lidí, jak jsem říkal, povídka se jmenuje Omova smrt a pojednává o audinačkých lovcích, kteří vlastně už žili v éře lovců mamutů a tady je to vlastně jenom takový krátký děj, kdy v noci je Om
je jeden z mladých lovců svědkem napadení jelena jeskyním levem. A ten lev potom měl zálusk ještě napadnout celou tlupu, která vlastně sídlila pod převisem. Ale kouzelník ho pomocí ohně a, jak se on domníval, hlavně pomocí náhrdelníku z medvědích drápů, který měl kouzelník na krku, zaplašil toho lva. No, on potom stále a stále přemýšlel nad tím, že když by měl tak silné kouzlo, které měl kouzelník na krku, takže by byl v podstatě neporazitelný. A to se mu stalo osudným. Vyslechl vyprávění starého chromého pomocníka, kouzelníka, který vyprávěl, že kdysi v blízkosti tábora narazil na chromého medvěda a tenže mu šel z cesty. On se proto vypravil do těch míst, kde se domníval, že narazí na toho chromého medvěda, že získá jeho drápy a jeho zuby na ten kouzelný náhrdelník. No ovšem, medvěd, na kterého narazil, chromý nebyl, buď byl už vyléčený, anebo to byl jiný medvěd, no a při takové krátké potyčce vlastně ten medvěd Oma zabil. Je to taková povídka, která vlastně nám nasvědčuje tomu, že smrt toho Oma zasahla jen proto, že chtěl věřit více kouzlům než sobě samému a dobrým zkušenostem starších lovců. Takže tady už vlastně je to taková ta ukázka toho, jak vznikalo takové to kultovní náboženství nebo takové ty mystické záležitosti, které vstupovaly do těch lidských myslí, a tady zrovna shodou okolností to nemělo teda kladný vliv na toho mladého lovce a díky vlastně své naivitě a tomu, že věřil v kouzla čaroděje tlupy, tak přišel o život. Takže tady ta povídka Omova smrt a už jsme se právě dostali do éry lidí. Tak poslední kapitola před doslovem, kde v doslovu jsou rozepsány ty jednotlivé objevy zase tak trošku na vědecké bázi. Tak poslední kapitola se jmenuje Cesta za mamutem. Mamut, to je samozřejmě ikona doby ledové, takže my jsme se přesunuli do doby ledové a sledujeme stádo mamutů, kteří míří na svém tahu za potravou a snaží se překročit potůček, nebo spíš říčku, a vůdčí mamut bohužel pro něj je tak těžký, že se s ním utrhl kraj břehu a on zapadl dolů do bahna. Z toho bahna už se nedostal, přišla zima, sníh a tak dále a tak dále. A přišel rok 1901 a u ruské řeky Berezovky byl objeven zmrzlý mamut. Celý zbytek kapitoly se potom odvíjí od expedice, od činnosti té expedice, která tohoto mamuta šla vlastně vykopat ze země. Nebylo to nic jednoduchého, bylo to několik měsíců dopravy tam, práce s mamutím tělem a potom dopravy zpátky. Nakonec mamut skončil v muzeu, kde, protože se dochovala i jeho kůže a srst a kostra, tak byl sestaven vlastně první mamut ze skutečných jeho komponentů, abych takhle řekl. Není to jenom loutka, ale jsou tam použity skutečně ty části toho mamutího těla, které se dochovaly. Jsou v té kapitole popsány strasti té expedice, jak odkopávali mamutí tělo, ten zápach, když se začalo rozkládat, vlastně jak opustilo tu věčně zmrzlou zem a podobně. Potom nad ní museli vybudovat stan vyhřívaný, aby mohli pracovat i v zimě, protože by jim to zase zpátky zamrzlo. Pak dokonce tam je taková jedna vsuvka, že se dohadovali, jestli někdo z nich je ochoten a schopen sníst steak z mamuta. Lidé se k tomu neodhodlali, ale psi velice, velice toužili po tom masa, až se kolem toho poprali. Na mamutím těle byl nalezen i tuk, no ale to maso vlastně bylo takto způsobem zlikvidováno. Pouze části byly uchovány pro pozdější výzkumy, stejně tak jako krev, která se dochovala. A mezi mamutími stoličkami se nalezla také potrava, stejně tak jako se nalezla v žaludku, takže se dalo zjistit celkem snadno potom, co mamut konzumoval a kdy zhruba k této jeho tragické smrti došlo. No a vlastně
tento mamut od té řeky Berezovky se stal takovou vlajkovou lodí té doby a té paleontologie té doby, takže to byl první mamut, který se dochoval tak, jak se dochoval. Od té doby už bylo nalezeno několik mamutů vlastně mumifikovaných chladným prostředím a ledem na Sibiři a podobně, kde vlastně ty těla zůstávají uchována v té věčně zmrzlé půdě a nerozkládají se. A to je vlastně závěr knihy, takže my jsme tou knihou procházeli úplně od těch prapůvodních předchůdců dinosaurů, přes dinosaury, přes takové ty první sudokopitníky, přes první náznaky předchůdců slonů a tak dále, přes člověka a skončili jsme vlastně u člověka doby ledové a u mamuta, který, jak jsem říkal, tvoří vlajkovou loď doby ledové a každý ho zná, včetně školníka Bumla z Macha a Šebestové, který také vlastně v pravěku lovil mamuty, respektive mamuta tam ulovil pes Jonatán a Šebestová si zapsala recept na mamuta s koprovou omáčkou. Takže já vám děkuju za pozornost a ahoj.